Zdravím všechny motorkáře. Dnešní téma povídání bude, jak se zvenku, když člověk stojí na ulici, jede za někým na motorce nebo vidí někoho jet na motorce, tak jak se pozná, že ten dotyčný nemá tu motorku zrovna moc v pazourách, že si je nejistý a že ji prostě úplně ideálně neovládá. Já jsem spoustu těch věcí, o kterých tady budu mluvit, dřív taky dělal, občas je ještě i udělám. Snažím se na to myslet. Nemůžu teda zrovna říct, že bych chodil někam trénovat, abych ty zlozvyky odstranil, ale prostě když se v nějaký tady té situaci ocitnu a vidím, že něco dělám blbě, tak při občasných příležitostech se to prostě snažím eliminovat. Jestli vás napadnou ještě nějaký další, o kterých jsem třeba tady nemluvil nebo nebudu mluvit, tak určitě jsem s nima, aspoň budu mít zase na čem pracovat. Ale každopádně, jaký to jsou zlozvyky, anebo jaký to jsou znaky nezkušeného člověka, co jezdí na motorce. Zlozvyky říkám proto, že tohleto určitě můžou úplně bez problémů, a viděl jsem to, dělat lidi, kteří na té motorce mají najeto docela dost kilometrů, třeba i bezpečně. Ale prostě jsou třeba líní na tom zapracovat, nebo najezdí těch kilometrů málo, nebo se jim třeba ten zlozvyk ještě nevymstil. Těžko říct. Každopádně, jaký to jsou, jaký mě napadají. První taková věc, která mě napadá, kdy se pozná, že člověk nemá tu motorku zrovna v pazourech, i když zrovna v tenhle případ je spíš o tom, že se mu to ještě nevymstilo, je jízda na lachtana, takzvaná. Jízda na lachtana, to jste asi všichni slyšeli, to spočívá v tom, že člověk při jízdě na motorce má vytelený špičky vně motorky do Včka, jako Charlie Chaplin, a prostě si to takhle na té motorce štráduje. A štráduje si to takhle veselé až do okamžiku, kdyby třeba chtěl tadyhle tu zatáčku, kterou teďko jedu, trošku víc naklopit a tou špičkou vytelenou ven by krásně brnknul do asfaltu. V lepším případě by se lekl, v horším případě by si něco udělal s nohou. Takže první věc, jízda na lachtana. Druhá věc, která je vidět asi jenom z auta, protože stojící člověk na silnici to asi nějak neregistruje, nebo na ulici, je, když člověk jede v zatáčkách nějakou normální cestovní rychlostí, předesílám, protože při minimálních rychlostech a při manévrování s motorkou se to právě dělat naopak musí. Ale při nějakých cestovních rychlostech, jako je třeba od 40 vejš a podobně, tak místo toho, aby se nakláněl dovnitř oblouku, nebo v nejhorším případě byl aspoň v linii motorky, tak se vyklání proti motorce, vně toho oblouku. Principiálně při normálních kochacích rychlostech to asi není žádný problém. Tam prostě člověk stejně na limity pneumatik nedosáhne, takže je to úplně v klidu. Což jsou zrovna ty rychlosti, kterýma já třeba jezdím, ale tím nechci říct, že bych se ven vyklánil, protože mi to přijde i nepřirozeným. Ale viděl jsem to, že to lidi dělají. Ale jakmile se člověk dostane do nějakých utaženějších zatáček, potřebuje tu motorku trošku víc zatočit, trošku víc jet na nějaký limit, tak tohleto vyklánění se proti motorce, proti směru naklonění motorky, tak způsobí to, že člověk tu motorku vykloní víc, než by ta motorka vykloněná být měla. Protože v podstatě svojí vahou vyrovnává ten náklon. A to má za důsledek to, že se snižuje třecí plocha pneumatiky, což se zase opakuji, při kochacích rychlostech není problém. Při trošku extrémnějším ježdění to problém může být, anebo při třeba mokrý silnici. No a to samozřejmě může vést k něčemu,
co se může nevyplatit. Ať už je to pád, ať už je to uklouznutí, ať už je to podklouznutí, cokoliv. Takže vyklánění uvnitř oblouku, něco jako tohle. Já to samozřejmě přeháním, ale je to tak. Další věc, ta už poznat ze silnice, když člověk stojí někde na pumpě nebo na ulici, tak ta už poznat je, nebo několik dalších věcí, protože ty souvisí s manévrama v minimálních rychlostech. První věc, která mě napadá, je otáčení motorky třeba tady takhle na silnici za pomocí ručkování nohama. To ručkování nohama je sice asi bezpečná věc, když pominu ten fakt, že to fakt vypadá blbě, ale na image můžeme kašlat, tak mnohem důležitější záležitost je ta, že jestliže se takhle ručkuje nohama při otáčení motorkou, při otáčení motorkou, tak člověk dá řidítka do plného rejdu a při plném rejdu řidítek při ručkování nohama ten poloměr otáčení je mnohem menší, než když člověk tu motorku otáčí za pomoci jejího naklonění, možná třeba jedné nohy připravený vykryt nějakou špatnou práci se spojkou nebo s plynem, ale když ji prostě člověk otáčí za jízdy. Já teďko tady zase nebudu schopný absolutně nic říct, protože na těch hrbolech na Plzni severu se to prostě třepe jako svině. No, každopádně otáčení motorky rozhodně stojí za to si natrénovat tak, že člověk bude tu motorku otáčet za pomocí plynu spojky a jejího náklonu, nikoli ručkování nohama. Další věc spojená s těma pomalýma rychlostma a s tím, že člověk tu motorku asi zrovna moc nemá v pazourech, anebo má prostě jenom zlozvyk, je, že při jízdě v koloně, kdy se jede prostě 5-10 km za hodinu, tak ten dotyčný motorkář neudrží balanc, nebo má strach a jede s nohama na zemi, nebo při zemi, šoupé po zemi, nebo je má prostě připravený na to se o tu nohu opřít, když by náhodou ta motorka měla tendence padnout. To je určitě důkaz toho, že ten dotyčný člověk si na té motorce není zrovna moc jistý. Jednoduchá léčba na tuhletu záležitost je ta používat zadní brzdu jako stability. No a pak samozřejmě práce se spojkou a s plynem, ale dá se takhle v podstatě jet 5 km za hodinu, aniž by člověk dal vůbec nohy na zem. Ale nesmí samozřejmě za sebou mít baťužek, který tam sebou šije, to je jasná věc. Další věc, která mi napadá, je při rozjezdech a při zastavování. Já se omlouvám za ten roztřepaný hlas, ale to je prostě Plzeň sever, ty vado, to je masakr. Ještě, že jsou tady aspoň takový hezký panoramata. Další věc souvisí s rozjezdem a s bržděním, kdy jakýmsi důkazem toho, proč bože člověk nemá motorku zrovna úplně v pazourech, je to, že dobržďuje zase s nohama na zemi, brzdí tím pádem jenom přední brzdou, nestabilizuje si tu motorku zadní brzdou, anebo zase při rozjezdu, že ten dotyčný člověk má příliš dlouho obě dvě nohy mimo stupačky a dá je, až když třeba se chystá zařadit dvojku. Já jsem to párkrát zkoušel se rozjet a mít nohy poměrně dlouho mimo stupačky. A přijde mi, že to opravdu dotyčný to člověk nemůže dělat z frajeřiny, protože je to vysloveně nepohodlný. Je to opravdu o tom, že ta motorka není zvládnutá, že ji prostě nemá zvládnuto. Co se týká brzdění, tam to asi
učí v každé motoškole a je to celkem přirozená záležitost. Prostě brzdit oběma brzdama a štěstně před zastavením mít připravenou levou nohu k tomu, aby člověk ji položil na zem a stabilizoval motorku. Takže to bylo asi 5 takových věcí, které se poznají zvnějšku. Ne když člověk na motorce jede, ale zvnějšku. A jsou jakýmsi důkazem toho, že ten dotyčný člověk tu motorku zrovna úplně nemá v pazurách. A možná by v jeho případě stálo za to si udělat hodinku času, zajet si na nějaký prázdné parkoviště a tam prostě trošku potrénovat hlavně ty manévry v nízkých rychlostech, který mají tendence tu motorku, pokud jsou dělaný blbě, tak prostě rozhodit. A já to teďko tady musím trošičku ohulit, abych poznal, jaký budou ty svíčky. Protože jsem tenhle ten stroj rozebíral, respektive jsem si hrál s karbošema a potřebuji vědět, jak jsou nastaveny. Takže tak, jezděte a čau.